Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás alespoň takto na dálku mohla pozdravit u příležitosti konání této videokonference, která si klade za cíl zkoumat vývoj a připomenout přístupy památkové péče v druhé polovině 20. století. Národní památkový ústav si velmi cení toho, že mohl spolupracovat společně s Ústavem dějin umění Akademie věd, s Ústavem pro studium totalitních režimů a také s Ústavem pro soudobé dějiny Akademie věd na přípravě a organizaci této tematicky takto zaměřené konference a tím i svým způsobem přispět k prohloubení bádání tohoto velmi důležitého tématu. Druhá polovina 20. století je období, kdy se formulují první zákony o státní památkové péči, vznikají první soupisy památkového fondu, důsledně se institucionalizuje památková péče a jsou položeny základy systematické plošné ochrany historických jader našich měst. Současně je to ale také doba, kdy dochází ke znárodnění soukromého vlastnictví, k přetrhání vlastnické kontinuity a je to také doba, kdy je nedostatek finančních prostředků na obnovu památek a dochází tím k velké degradaci památkového fondu. Sametová revoluce v roce 1989 pak navrací památkám jejich soukromé vlastnictví a porevoluční vývoj přináší nové výzvy, ale i nová rizika pro památkovou péči. Národní památkový ústav, který v minulosti vystupoval pod různým označením, sehrál v tomto příběhu velmi důležitou roli nezastupitelného aktéra. Také proto je pro naši instituci bližší poznání toho, co se na poli poválečné památkové péči odehrávalo, důležitou cestou za poznáním vlastních dějin a důležitým vodítkem pro definování role Národního památkového ústavu v současné společnosti, která přináší nové výzvy a přichází s novými potřebami. Téma konference získává na svém významu o to více, o kolik překračuje domácí hranice, jelikož poskytuje potřebný vhled i do památkové péče v ostatních zemích střední Evropy. A tím i nabízí velmi důležité srovnání mezi těmito zeměmi. Zhodnocení přístupu a objasnění vývoje památkové péče představuje nesnadný badatelský úkol. Zároveň ale také poměrně atraktivní výzkumné téma, které především v akademické obci v současné době výrazně rezonuje. Konec konců dokladem toho je i více než 30 příspěvků, které si budete moci vyslechnout na dnešní videokonferenci v průběhu příštích 3 dnů. Já mohu jen z tohoto místa podotknout, že ani Národní památkový ústav nezůstává ve svém bádání stranou, jelikož jeden z jeho základních institucionálních výzkumů je věnován právě dějinám památkové péče. To, že se tato konference koná výhradně v online prostoru, může být vnímáno jako její velké negativum, jelikož odpadá osobní setkání a neformální diskuze. Ale na druhou stranu, v takto široce mezinárodně koncipované konferenci to může být i svým způsobem výhoda, jelikož se daleko jednodušeji sdílí názory zahraničních expertů, obrazně řečeno z celého světa. Já bych chtěla využít této příležitosti a poděkovat našim zahraničním hostům, že se rozhodli podělit se s námi o své názory na poválečnou památkovou péči v Evropě. Dámy a pánové, doufám, že přednášky, které zde uslyšíte, otázky, které zde budou vzneseny a diskuze, kterým bezesporu bude dán prostor, budou pro vás nejen objevné, ale současně i inspirativní a pevně věřím, že otevřou i možné nové perspektivy výzkumu nejmladších dějin památkové péče.
Já bych chtěla na závěr poděkovat nejen organizátorům za zorganizování této konference, ale také všem přednášejícím a v neposlední řadě také vám, že jste se rozhodli tuto konferenci s námi sdílet. Přeji vám všem stabilní připojení a příjemný poslech. Děkuji vám za pozornost. Vážené dámy, vážení pánové, milé kolegyně, milí kolegové, dovolte mi, abych jménem Ústavu dějin umění Akademie věd České republiky zahájil dnešní konferenci. Vzhledem k současné situaci jsme se bohužel nemohli sejít fyzicky, nicméně věřím, že forma online umožní všem účastníkům přednést jejich příspěvky bez zásadních technických komplikací, že nebude limitovat bohatou diskuzi. Pro Ústav dějin umění, jehož posláním je přispívat k poznání a ochraně evropských kulturních hodnot, je problematika výzkumu památkové péče klíčová a je ostatně přítomná jako jedna z priorit i v naší střednědobé výzkumné koncepci. Jedním z výstupů těchto aktivit byla v roce 2019 vydaná kniha Teoretické základy památkové péče na Prahu 21. století, editovaná Ludmilou Hůrkovou a Daliborem Plixem. Vycházela z pracovních setkání na půdě ČVUT, během níž byla reflektována problematika teoretických východisek péče o kulturní odkaz minulosti. Ze starších publikací našeho ústavu je možno připomenout sborník odborných statí věnovaných Zdeňku Wirthovi, na který by měla navázat kritická edice autorových textů k dějinám památkové péče. Výrazný aplikační potenciál v památkové praxi a v oblasti rekonstrukce památek mají i topografické edice uměleckých památek Prahy, uměleckých památek Moravy a Slezska a nevydaných památkových soupisů jednotlivých okresů z počátku 20. století. Za velmi důležité rovněž považuji aktivní a systematické angažování ústavu v praxi památkové péče, a to zejména v souvislosti s řadou problematických rozhodnutí o demolicích či nevhodných rekonstrukcích významných objektů. Velmi často jde o stavby z druhé poloviny 20. století, na jejich význam a hodnotu ústav spolu s některými dalšími institucemi upozorňuje a které jsou v současnosti zřejmě nejohroženější. Posledním takovým případem byla demolice budovy Transgasu, kterou se bohužel ani přes relativně masivní odpor ze strany veřejnosti nepodařilo zachránit. Dovolte mi, abych nyní předem poděkoval všem referujícím za přijetí účasti na dnešním setkání. Děkuji rovněž partnerským spolupořádajícím institucím, Ústavu pro studium totalitních režimů, Národnímu památkovému ústavu a Ústavu pro soudobé dějiny Akademie věd České republiky. Poděkování rovněž patří Akademii věd České republiky, která dnešní konferenci finančně podpořila v rámci programu Strategie a V21. Na závěr děkuji paní doktorce Kristině Uhlíkové, výzkumné pracovnici oddělení dokumentace, která je hlavní organizátorkou konference za náš ústav dějin umění. Děkuji za perfektní přípravu a všem děkuji za vaši pozornost. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dámy a pánové, je mi velice líto, že vás nemohu pozdravit osobně, a tak činím alespoň touto formou pro covidové období čím dál obvyklejší a častější, tedy online. Tematika památek a památkové péče je velice pozoruhodná a přiznám se, že pro mě osobně velice zajímavá. Proto mi dovolte dvě krátké poznámky či reminiscence. Ta první se vztahuje k období, které sice tato konference nereflektuje, ale přesto může být podle mého názoru inspirativní. Mám na mysli historika Josefa Pekaře a jeho knihu Omyly a nebezpečí pozemkové reformy. V té Josef Pekař mimo jiné napsal: všechno to bohatství, jež hromadili věky a jimž chlubiti se mohou jen staré země kulturní, nejcennější odkaz, jenž z doby panského nadpráví dostal se v dědictví demokracii našich dob, je pozemkovou reformou vážně ohroženo. Josef Pekař nespochybňoval důležitost pozemkové reformy, ale šlo mu o to, jakým způsobem bude prováděna. Právě s ohledem na kulturní dědictví
které nám naši předkové odkázali. Na hrady, zámky, paláce, které patřily dříve šlechtě, ale zůstávaly nadále součástí kulturní krajiny. A pro každého občana v rámci společnosti by mělo být důležité, v jakém stavu budou zachovány a jak dojde k zachování historické kontinuity. To bylo pro Josefa Pekaře velice důležité a myslím si, že je to stále aktuální i pro nás. Ta druhá poznámka, ta se váže do 60. let minulého století a sice k filmaři, dokumentaristovi, režisérovi Vítu Olmerovi, který tehdy jako student natáčel studentský dokument, který na svou dobu byl velice odvážný. Olmer si totiž položil otázku, co se stalo s lidmi, kteří vytvořili hrady, zámky, pamětihodnosti, které jsou součástí cestovního ruchu, turismu, které my navštěvujeme, obdivujeme, jsou součástí trávení našeho volného času. Ale co se stalo s těmi lidmi, kteří nám zanechali určitý odkaz? To jsou podle mého názoru velice zásadní otázky. A pevně věřím, že když přistupujeme k památkám, k památkové péči, že se nejedná jenom o nějaký obyčejný, bezduchý vztah ke kamenným předmětům, které nás obklopují, ale že jde i o uvědomění si oné kontinuity. To znamená nějakého odkazu, který nám naši předkové zanechali, a uvědomění si toho, jak my s tímto odkazem naložíme a také jak ho rozšíříme a zhodnotíme, tedy v jakém stavu ho předáme dál. Pevně věřím, že i tyto otázky budou součástí probíhající konference. Samozřejmě je mi jasné, že památkovou péči nelze vztáhnout jenom na někdejší šlechtická sídla, hrady, zámky, paláce, ale na architekturu a urbanismus v nejširším slova smyslu. Proto pevně věřím, že tato konference, která bude reflektovat vývoj památkové péče na pozadí událostí druhé poloviny 20. století, bude přínosná a pro vás všechny, pro nás všechny inspirativní. Na závěr mi dovolte, abych poděkoval všem partnerům, to znamená jak Ústavům Akademie věd, Ústavu dějin umění a Ústavu pro soudobé dějiny a rovněž Památkovému ústavu za to, že se podíleli na přípravě tohoto konferenčního setkání a rovněž děkuji všem, kteří se podílejí na zajištění tohoto online přenosu, tedy konference, která je poněkud atypická, která je na pokračování, odehraje se několika dnech, ale přesto pevně věřím, že pro všechny zúčastněné bude inspirativní.